Tak dobrý den, vítejte na další přednášce z datových formátů. Jedna taková organizační, už jsou vypsané termíny zkoušek v SISu, takže až budete mít zápočet, tak se tam můžete hlásit. No a dneska si budeme povídat o další skupině opravdu formátů, který neslouží ani tak pro třeba serializaci nějakých jako serióznějších dat, ale týkají se převážně konfigurací, což jsou taky data jistého typu, ale typicky se jedná o menší kvanta dat, než v případě těch jiných formátů, o kterých jsme se už bavili. Tak když se řekne konfigurace, tak určitě si představíte, že už jste někdy nějaký tool nebo něco konfigurovali. A typicky to probíhalo v nějakým z formátů, který už jsme probírali, ale možná taky ne. Takže co všechno se dá představit pod tím pojmem konfigurace? No tak typicky je to nějaký soubor, který obsahuje něco, co si načte nějaký nástroj a podle toho se chová. No a z těch formátů, které už jsme probírali, tak vlastně se pro konfiguraci hodí skoro všechny, jenom třeba CSV není úplně typický formát pro nějakou konfiguraci něčeho. Nicméně pokud se bavíme třeba o RDFku, tak už vlastně několikrát zmiňovaný třeba RDF Triple Store, čili databáze Apache na úseky, kterou jste možná někdy používali během domácích úkolů, tak ta se dá konfigurovat pomocí RDF tarto souboru. Takže to je jedna vlastně možnost, kterou jste už možná někdy viděli. Pak třeba Apache Solr, což je index nad dokumenty, ve kterém zase můžete vyhledávat, tak ten pro svoji konfiguraci, když ho chcete spustit, tak používá XML, což můžeme vidět tamhle vpravo dole. No a třeba content management systém Drupal, taky velice rozšířený, tak ten se zase konfiguruje pomocí JSONu. Takže to jsou takové ty klasické formáty, které jsme pro konfiguraci už viděli. No ale nejsou jediné a my si dneska projdeme nějaké další, které můžete vlastně v tomto kontextu potkat, plus si ukážeme, jak se kterým asi tak pracuje a případně, jestli je vhodný na použití nebo ne. Čili si budeme vlastně dneska povídat o alternativách s těm základním konfiguračním formátům. No a vezmeme to vlastně od nejjednoduššího až po nějaký nejkomplexnější a začneme něčím, čemu se říká properties file. Na to už jste možná teda narazili, zvlášť pokud programujete třeba v Javě. Vypadá to zhruba takhle, takový properties file, no a je to velice jednoduchá záležitost. Jedna, který vyskytuje se čistě v Javě, čili jak někde vidíte properties file, jde o Javu, no a má některé vlastnosti, které třeba nejsou úplně sympatické, jako například, že je založený na kódování s 8.8.5.9.1, to znamená, že není rozumný způsob, jak tam dostat třeba češtinu, rozhodně to není Unicode, ale není to ani ISO 8592, což by obsahovalo třeba naše české znaky. Takže to je jedna věc, na kterou je potřeba si dávat pozor. No a u těch konfigurací se téhle datové struktuře často říká hashtable, ale není to nic jiného, než že máte zkrátka nějakým jménem adresované pole hodnot. No a tím jménem tady je to, co vidíte na levé straně modře, tak je rovnítko a pak je ta hodnota, kterou vidíte na pravé straně. Co je možná zajímavé, je, že ten properties file má také XML variantu, takže vlastně to, co můžete napsat do properties file normálního properties, tak zrovna tak by mělo fungovat, pokud to napíšete do properties file v takovéhle syntaxi, která dokonce je popsaná svým DTD. Tohle to DTD, zase moc jsme neprobírali, co to je DTD, ale je to jedna z variant pro popis XML schémat, taková nejstarší, nejjednodušší. Takže tady jenom ten property file to DTD má. No a když se podle něj budete řídit, tak zhruba takhle vypadají ty jednotlivé záznamy. Když bychom s takovým souborem chtěli pracovat, tak samozřejmě k tomu v Javě jsou knihovny nebo nástroje, které můžeme použít. Takže když budeme mít takovýhle vzorový properties file, všimněte si, že i když je to vlastně úplně jednoduchá záležitost, tak i tak tady je velká variabilita, co se týče syntaxe. Tohle všechno je vlastně validní v properties file, takže máme dva způsoby, jak dělat komentáře, máme čtyři způsoby, jak přiřazovat nějakou hodnotu nějakému klíči.
z jedné strany to může být jako fajn, že se vývojář vždycky trefí, ať zkus tokoliv, na druhou stranu potom na to zpracování je to něco horší, když teda použijete nějakou knihovnu, která všechny tyhle možnosti obsahuje. No a ještě jedna poznámka. Dneska několikrát uvidíme takovou věc, jakože v klíči máme něco tečka, něco jiného. A typicky to bude znamenat nějaký zanořený objekt nebo něco podobného. Tady to tak není. Tady ta tečka nic neznamená, je to prostě řetězec jako každý jiný. No a jediná taková feature je, že vlastně můžete mít více, nebo můžete mít řetězec zalomený na více řádků, takže vizuálně v tom properties file to vypadá jako více řádků řetězec, ale ve skutečnosti není. No a jak se s tím pracuje, tak jednoduše, pokud použijete ty správný nástroje. Takže tady zkrátka si otevřete properties file, no a potom se ptáte na ty jednotlivé property, které tady vidíte a dostanete jejich hodnoty. A to je celý. Takže properties file, ten největší zádrhel je hlavně to, že zkrátka není založený na Unicode, takže takové ty věci jako různá IRY, anebo třeba texty, já nevím, nějaké inicializační a podobně, kdybyste nepsali anglicky, tak tam mohou být jisté potíže s tím. Takže to bylo ze světa Java property soubor. No a teď se přesuneme trošku jinam, víc do historie a do světa vlastně Microsoftových operačních systémů a řekneme si něco trošku o Inifile. Takže Inifile, Ini je zkrátka za initialization, čili tady jde o to, že je to zase něco, co nástroj si nahraje, inicializuje se tím a pak se tím řídí, prostě zkrátka a jednoduše konfigurace. Historicky ten formát vzniknul v Microsoftových operačních systémech, takže MS-DOS, posléze samozřejmě Windows, no a i v dnešních Windows 11 pořád najdete sem tam nějaký jiný soubor, ale odtamtud se rozšířil ten formát i do Linuxového světa, takže třeba pokud jste správce nějakého Linuxového webového serveru, běží vám tam třeba PHP, tak PHP taky se inicializuje nebo konfiguruje pomocí jiný souboru, takže pořád ten formát jaksi je živý a najdete ho někde. Zajímavá věc je, že není k tomu žádná specifikace. Možná je to proto, že je to tak jednoduchý formát, že není potřeba, ale zkrátka žádná specifikace k tomu není. No a co ten formát umí, je vlastně shrnuto tady takhle vlevo dole. Můžete tam mít sekce s komentářem, za středníkem, no a potom seznam key value hodnot. Takže zase velice jednoduchá záležitost. No a nějaké příklady ze světa, no tak když se podíváte třeba na svou plochu ve Windows, tak tam určitě najdete, nebo kterýkoliv speciální adresář ve Windows, tak tam najdete něco jako desktop ini, no a v něm uvidíte právě takovouhle nějakou konfiguraci toho, jaká tam být ikonka a podobně. A když byste konfigurovali třeba nějakou databázi, tak tam můžete taky najít nějaký takovýhle příkládek. No a není to nic jiného z pohledu datových struktur, než vlastně dvouúrovňová hash table, což znamená, že potřebujete vidět jedno jméno, pak druhé jméno a pak se dostanete k té hodnotě. Takže potřebujete vidět tu sekci, pak to jméno té hodnoty v té sekci, no a pak už se dostanete k té samotné hodnotě. A zase nic víc to neumí. No a zase je ten soubor založen na kodování ISO 8591, čili zase bude problém s jakýmkoliv Unicode a moderním prostředím. Tady možná jenom za malou zmínku stojí to, jak se s takovým inisoubem má správně pracovat z hlediska Windows. Tak ve Windows API, tady to jsme v C-čku, tak ve Windows API je takováhle funkce, kterou můžete zavolat pro čtení inisouboru. Ale proč to zmiňuji, to by ještě nebylo nic tak jako objevného, ale proč to zmiňuji je, že ve skutečnosti v tom Windows API tato funkce funguje trošičku jinak, než by se mohlo zdát. A to nejdřív přistoupí do Windowsích registrů, tam zkusí najít ekvivalent toho inisouboru, ke kterému chcete přistoupit, a teprve když ho nenajde, tak vlastně si přečte to, co v tom souboru je napsáno. Je to proto, že dlouhodobě prostě Microsoft se snaží z těch inisouborů ty obsahy přesouvat do Windowsích registrů, aby to se to neválo nějak prostě na disku a tak. Takže tahle funkce je vlastně zpětně kompatibilní s tím přístupem přes inisoubory, ale může vás překvapit, že nejdřív se koukne do registru, no a pak
řeknete, kterou chcete sekci, který název, defaultní hodnotu, tady to je velikost pro řetězcové hodnoty, velikost pole, do kterého ten řetězec chcete naudovat, no a cesta k tomu iný souboru. A to je v podstatě všechno. Takže to je iný file. To byly takové jakoby z hlediska historie povinné, jednoduché konfigurační formáty, ale pojďme se podívat na něco, co je naopak docela čerstvé a používá se dodnes, protože to samozřejmě adresuje nějaké ty nevýhody, které měly ty předchozí formáty. A to je formát TOML. Schválně se zeptám, kdo z vás už slyšel formátu TOML? Nikdo. Ale o Anyfile asi ano, že jo? Nebo taky ne? Asi jo. No, a fajn. Na tom formátu TOML je zajímavé to, že na první pohled asi hodně ten Anyfile bude připomínat. Co tam zase sekce, key value hodnoty a podobně. A proč to tady zmiňuji, je, že ta specifikace ve verzi 1.0 tohoto formátu vznikla v roce 2021, takže poměrně nedávno. No a tyhle ty konfigurační formáty mají vždycky takové své motto, které mají na svém webu, no a tady tenhle ten má, že to je config file pro lidi. No a jeden z těch, vlastně z těch nevýhod, kterou jsem zmiňoval u těch minulých formátů, pořád znova je to kódování, tak to je tady vyřešeno, čili kódování TOML souboru je Unicode, ale co dál ještě nabízí, krom toho, že tady připomíná ten Anyfile, takže se v tom lehce orientujete jako lidi. No, a nabízí to, že knihovny, které ten TOML formát používají, tak mají podporu přímo pro nativní datové typy v tom daném jazyce, ve kterém tu knihovnu používáte. Pro běžné programovací jazyky ta knihovna pro TOML existuje. A co tím myslím, ten nativní datový typ, no, že když tady vidíte třeba číslo, nebo prostě pole, nebo řetězec, tak nemusíte trávit čas tím parsováním a ta kniha vám to rovnou převede do nativního datového typu v tom daném jazyce. Takže třeba v Javě by to bylo pro číslo integer a pro pole by to byl nějaký interní javovský array a podobně. A to za vás potom dělají ty knihovny. Z hlediska datového formátu je samozřejmě zajímavé, že ten TOML formát, i když je moderní a relativně častý, tak existuje pro něj media type. Takže zvládl to kolečko registrace u IANA, dostal registraci media typeu, čili je to opravdu datový formát pro použití na webu v dnešních aplikacích. A pojďme se podívat na to, co vlastně teda ten TOML formát umožňuje. Tak první co, tak komentáře klasicky s hashkřížem a potom je to samozřejmě sada key value hodnot, to se nemění, ale ty klíče tady mohou být tří typů. Jednak takzvaný holý klíč bare key, ten obsahuje běžné nespeciální znaky a tím pádem, když váš klíč obsahuje nespeciální znaky, nemusíte ho uzavírat do uvozovek. Pokud obsahuje speciální znaky, tak ho uzavřete do uvozovek. No a pak je ještě ta takzvaná dotted key varianta, na to bych se trošku upozorňoval, že v některých formátech ta tečka v tom klíči má nějaký speciální význam, tohle je jeden z těch formátů, ale co přesně to je, k tomu se dostaneme až později. Takže zatím stačí vlastně dva typy klíčů, ten obyčejný a vozovkovaný. No a co do těch klíčů můžeme dát jako hodnoty, jsou zejména řetězce a těch řetězců je tady zase celá řada. A obyčejný řetězec vypadá třeba jako JSONovský řetězec, čili dvojité uvozovky a v něm běžné znaky, případně nějaké escapeované znaky. Tak to není zase nic překvapivého. Další jsou trojité dvojité uvozovky, to už jsme viděli třeba v AD Turtle, že umožňují new liney. Tady v tom případě tenhle ten formát opravdu umožňuje new liney, ale díky tomu, že ty new liney tady jsou všechny escapeované, tak tam ve skutečnosti nejsou a je to zase jednořádkový řetězec, když to načteme nějakou knihovnu. Další typ literálu je s jednou uvozovkou, jednoduchou, a tahle se nepodporuje žádné escapeování, což má tu výhodu, že pokud tam máte nějaké věci jako cesty k něčemu a podobně, tak třeba Windowsy speciálně, které hodně používají backslashe, tak se vám to neplete s žádnými escape sequencemi a tím pádem můžete bezpečně používat. No a pak je tady ještě speciálnější podpora pro více řádkové řetězce a to je tady ta trojitá jednoduchá uvozovka. Ta má úplně speciální funkcionalitu
A funguje to tak, že první newline za těmi trojitými jednoduchými uvozovkami se ignoruje a všechny ostatní, včetně whitespaceů, se zachovávají. Takže pokud dodržíte takovýhle styl vlastně psaní těch vícerádkových řetězců, tak je to přehledné i pro lidi, i pro stroj, protože tady ten newline není zbytečně na začátku každého literálu. No a pak třeba tady z té mezery jsou zachovány. Tak to byly řetězce. Teď se podíváme na čísla. Takže samozřejmě podpora pro integery. Tady zase nic zajímavého. To, co je zajímavější, je, co třeba v JSONu není, tak podpora pro hexadecimální čísla, jako opravdu přímo v tomto formátu, a zase vám to převede do nějaké nativní reprezentace hexadecimálního čísla v vašem oblíbeném jazyce. A nejenom hexadecimální, ale i osmičková čísla a binární čísla. Takže přímo v tomhle můžete mít prostě binární zápis nějakého čísla, osmičkový zápis. A to je něco, co zase v jiných formátech příliš není. A dál samozřejmě podpora pro desetinná čísla s exponenty, zase nic speciálního, to jsme očekávali. A co tady je nové, je podpora pro separátory. Můžete totiž v čísle použít potržítko pro to, abyste si oddělili třeba tisíce, což zase v jiných formátech se tohle nevyskytuje. Nevím, jestli to pro vás je plus nebo mínus. Mně se to třeba osobně moc nelíbí, ale je to tam, takže použijte to rád třeba pro nějaká další čísla. No a potom podpora pro nekonečno a not a number. Zase něco, co se typicky vyskytuje v reprezentacích čísel v programovacích jazycích, ale že by to bylo podpora až na úrovni do toho formátu přímo, to se nikde jinde moc nevyskytuje. Další jsou data a časy. Tady není nic překvapivého. Zase ten datový formát je kompatibilní s tím, co je v XSD date a XSD date time. Tady je jenom terminologický rozdíl. A to, že takhle, ta podpora je pro takzvané lokální a offsetované data a časy. No a offsetovaný datum a čas není nic jiného, než vlastně datum a čas s časovou zónou. Takže nic, co bychom ještě neviděli, jenom tady se tomu terminologicky říká lokální datum a čas a offsetovaný datum a čas. No a datum a čas běžné, stejně jako jsme viděli už xkrát jinde. Nulovské hodnoty opět běžné, jako jsme viděli všude jinde, s tím rozdílem, že tohle opravdu jsou speciální typy hodnot, třeba v JSON taky jsou nulovské hodnoty speciální typy hodnot a ní se přeložit na to, co byste čekali. Takže to byly základní hodnoty v TOMLu. No a teď je můžeme začít skládat do složitějších konstrukcí. První z nich jsou pole. Tady zase podobně jako v jiných formátech, třeba v JSONu, je podpora pro pole, které jsou jednodruhová, vícedruhová, složená. A tady ještě vidíte vlastně použití těch různých druhů řetězců v jednom poli. A speciálně upozorňuji na to, že tady autoři upozorňují speciálně, že výhoda tomu je, že když máte pole, tak za tím posledním prvkem toho pole můžete mít čárku, což třeba v JSONu není validní. Proč je to výhoda? No, když už jdete hodně jako do detailu, tak to je výhoda v těch případech, kdy píšete parser nebo writer, že nemusíte kontrolovat, jestli vlastně člen toho pole je nebo není poslední. A tím pádem za ním má nebo nemá být čárka. Tady prostě můžete dát vždycky čárku a za to už nic. A je to v pořádku. No a tím se dostáváme k takzvané tabulce. Ta tabulka tady je to samé jako sekce v jiný souboru nebo mapa někde jinde. A funguje to vlastně jako syntaktický cukr nad tím, co znáte třeba z JSONu jako objekt. Takže takhle v tom souboru to vypadá jako sekce, které známe třeba z ini fileu, ale vlastně to, co to znamená, když se vezmu takovýhle příklad třeba, tak tohle a tohle je ekvivalentní zápis v tomhle. Tady pozor, že syntakticky to není úplně to samé jako JSON, protože tady nejsou třeba ty jména v uvozovkách, protože to jsou ty obyčejné klíče a není tady dvojtečka, ale je tady rovnítko, ale jinak se to čte celkem snadno. Takže tady máme vlastně objekt, jo? Name, first name, last name, nebo bod, XY a tak dále. Je to to samé,
z hlediska významu, jako kdybychom to psali do těch sekcí. Takže když třeba načtete knihovnou tenhle ten tom v těch sekcích a vypíšete to zpátky, tak z toho můžete dostat takovouhle syntaxi. Tak, no a tím se dostáváme k těm takzvaným dotted key, což je ten třetí typ klíče, který byl v tomlu. A tady v tom případě opravdu má speciální funkci a funguje zase stejně, jako kdyby ta první část před tou tečkou byla sekce. Takže pokud máme třeba tady to physical color a physical shape, tak je to opravdu se dvouúrovňová vlastně hash table, že nejdřív, nebo že mám tu sekci physical a v tom mám tyhle dva podklíče. Je to opravdu to samé. Čili zase více způsobů, jak zapsat to samé. K čemu to může být? Třeba, že tady, když máme víc záznamů, tak se to píše lépe, než kdybychom to nějakým způsobem uzavírali do závory a tak dále. Čili třeba tady si všimněte, že ten dotted key se dá aplikovat i do názvu té dané sekce. A zase to znamená, že to udělá tu úroveň navíc. Takže když bychom se na to podívali v JSONu, tak tady opravdu máme servers a pod tím máme alfa a beta a pod tím teprve máme tyhle ty záznamy. Čili v JSONu by to vypadalo takhle, spousta závorek navíc. A tady si vystačíme vlastně s takovým placatějším zápisem pro běžně hluboké struktury. No a poslední specialitka u tomu, co můžete vidět, je taková věc a není to nic jiného než pole těch jednotlivých tabulek. Takže tady v tomto případě všimněte si, že ty názvy těch tabulek jsou všude stejné a tohle je ve skutečnosti tříprvkové pole, které je nazvané products a každý ten prvek toho pole má tady ty části, tady tohle nemá nic. Čili třeba kdybychom to převedli tady například body, tak máme tady trojrozměrné body, které jsou tři. Máme pole, které se jmenuje points, a pak máme body, které se nemenují samostatně nijak, ale mají vždycky x, y a z. No a když to převedeme do té syntaxe toho pole tabulek, tak máme takhle zápis tří bodů. Je to zase placatější a nemusíte tolik řešit to uzávorkování. Tak, no a jak se s tomhle pracuje? Jak už jsem naznačoval, pro každý běžný programovací jazyk existuje knihovna pro TOML. No a tady zase si to ukážeme v Javě, takže běžně najdeme nějaký TOML soubor, inicializujeme, načteme, pokud tam byly nějaké chyby, dostaneme validační chyby. No a potom, když ten soubor, který mám tady v tom příkladu, chceme načíst, tak tam pro každý ten TOML typ máme ekvivalentní typ v daném programovacím jazyce, tady v tom případě v Javě, takže tady máme TOML array, TOML table, boolean, offset date time, používá to tu terminologii z té specifikace, no a na každém tom objektu si vždycky můžu říct, kterou položku chci a v kterém datovém typu ji chci dostat. Tak, takže to byl TOML. A teď otázka, kde se tohle to používá. Říkal jsem, že to je v dnešní době celkem moderní konfigurační formát. Používá se to hlavně v cloudových službách. Takže když konfigurujete něco jako třeba nástroje jednotlivé, které se používají v nějakých klastrech, v cloudu. Tak, no a vlastně posledním formátem, o kterém se budeme bavit, je formát YAML. Tenhle ten se zase řadí k těm trošku starším, ale ne tak starý jako ty properties file a infile. A poslední velká verze YAMLu je z roku 2009, i když jsem to teďka kontroloval, tak zrovna loni 2021 byla ještě nějaká malá revize, která se zajímavé je, že to je vlastně po 12 letech od toho, co vyšla poslední velká verze, tak vyšla ještě menší revize, ale to se netýkala tohoto formátu jako takového, spíš způsobu, jakým je specifikován a dokumentován na webu. Takže ta poslední velká verze je z roku 2009. No a zase je tady jistý jaksi slogan nebo motto, že YAML je zase human friendly a pro všechny programovací jazyky. Čili tady vidíte paralelu s tím TOMLem, který taky říká, že je hrozně human friendly a taky má knihovny pro všechny programovací jazyky. No a taky, že jo, taky, že vlastně ty případy užití TOMLu a YAMLu jsou úplně stejné, takže typicky pro nějakou konfiguraci. A ty funkcionality, které nabízí, tak jsou velice podobné. Ale YAML jde ještě trošku dál, takže tady si ukážeme,
na co všechno můžete narazit, když vlastně vidíte nějaký YAML soubor a že rozhodně není dobrý nápad si ho parsovat jen tak ručně bez nějaké knihovny. YAML například tedy ještě nemá žádný media type, čili ten samotný nebyl registrován u IANA a tím pádem to není úplně vhodné pro výměnu třeba po webu. Z toho důvodu, že na úrovni HTTP protokolu nemůžete říct, co vlastně za datový typ vyměňujete. To je ale jenom detail. Pojďme se podívat na to, co v tom YAMLu vlastně se dá reprezentovat a jak to vypadá. Na první pohled ta syntaxe YAMLu je trošičku jiná, taková jednodušší, což je taky vlastně to, na co YAML jako takový láká. A začneme tím, že zase si ukážeme komentář, stejný jako všude jinde se štížem, a potom si ukážeme pole, čili seznam prvků. No a tady v tom případě to pole vypadá třeba jako markdownu, čili je to vždycky minus, mezera a položka tohle z toho pole. To je ale jenom jedna z variant, jak zapsat seznam v YAMLu. Druhá varianta je taková, že to vypadá skoro jako JSON. A ve skutečnosti tady jsou validní i ty dvojité uvozovky, takže vlastně JSON pole je také validní YAML pole. To jsem nezdůraznil na začátku, ale jedna z těch vlastností YAMLu v té verzi 1.2, to je ta poslední velká, je, že to je nadmnožina JSONu. Takže každý JSON je také validní YAML verze 1.2, ale YAML k tomu přidává spoustu dalších vlastně funkcionalit, spoustu dalších syntaktických záležitostí. A například optimalizaci pro posílání v nějakém streamu, kde lze oddělit začátek a konec jednoho dokumentu v tom streamu. Takže si můžete představit, že prostě posíláte někam nějaký další soubor. Máte naznačeno, kde vlastně začíná učit nějaký dokument. A pak můžete mít těch dokumentů víc, můžete tyhle značky i optimalizovat tím, že například ušetříte tady tři tečky na konci dokumentu, pokud posíláte více dokumentů, tak tady můžete použít jenom tři mínusy, takže takové drobné optimalizace. No ale zatím tedy jsme viděli pouze YAML seznamy. Pojďme dál. Další přirozenou feature jsou zase vlastně seznamy key value, ale tady v tom případě se tomu říká mapping, map, dictionary a nebo hash. A nejčastější je tady v tom případě používat to map, no a map není nic jiného než tady seznam dvojic klíč hodnota. A zase, tady to vypadá celkem běžně, až na to, že tady chybí nějaké uvozovky, jinak bychom si to mohli klidně splést s JSONem, no a pokud bychom to samé napsali v syntaxi té alternativní, tak opravdu tohle je validní JSON. Takže zase vlastně tohle je jenom alternativní syntaxe k běžnému JSON objektu. Co je na YAMLu ale naprosto zásadní, je indentace. Zatímco u všech ostatních datových formátů whitespacy nehrají žádnou roli, můžete mixovat mezery, tabulátory, newliny a tak dále, je to v podstatě jedno, tak naopak v YAMLu to jedna není a je to taky naprosto zásadní. Čili tady například máme, že na té nejvyšší úrovni pole, které má dva objekty, Martin a Tabita, no a uvnitř třeba Martina je name, job a skills, u Tabity taky, no ale to, že to je uvnitř, je dáno tím, že tady je odsazení whitespacem. Takže to odsazení tím whitespacem je naprosto klíčové a také, když to odsazení whitespacem porušíte, tak vám nějaký YAML validátor bude nadávat tomu, že tomu souboru nerozumí. Je to jednak z hlediska čitelnosti, ale jednak i zkrátka to má nějakou funkcionalitu. Třeba tady máme klíč skills, který jako hodnotu má zase pole. To pole je tříprvkové, no a to, že to je tříprvkové pole, se pozná tím, že to je odsazené a jsou tam ty jednotlivé odrážky. Takže u YAMLu pozor na odsazení a whitespace. Stejně jako u jiných formátů, i tady najdeme speciální podporu pro víceřádkové literály nebo hodnoty. No a tady ta podpora má dva takové styly. Buď to řeknete, že tou hodnotou je a teďka tam dáte pipe, symbol pipey, to znamená, že hodnota bude obsahovat newliny, které máte v tom souboru, no nebo je tam větítko,
A jinak to vypadá stejně, ale s tím větším to znamená, že všechny online se zbavíte a ta hodnota vlastně bude jenom obyčejný řetězec. Takže tohle je ten formát, který už jsme dneska jednou viděli. Je to zkrátka pro čitelnost textovou toho konfiguračního souboru, ale když to načtete, tak ním line nedostanete, vlevo naopak jsou zachovány. No a tím jsme zpátky u našeho úvodního příkladu. Takže tady máme začátek dokumentu, komentář, potom seznam klíč hodnota. Ta hodnota je buď řetězec, nebo tady v tom případě pole. No a tady dole máme ještě vidět tu pipovou variantu vícřádkového řetězce, která zachovává new liney. A ještě si všimněte tady tohohle z toho true s velkým T. To je taky něco, co třeba v JSONu validní není. JSON jsou boolovské hodnoty lowercase všechny. A u YAMLu, jak za chvíli uvidíme, tak ty varianty víc. Je to zase pro podporu vývojářů, aby nemuseli tolik přemýšlet o tom, která z těch variant je správná, tak je jich podporováno víc. Příklad zase ze světa YAML použijete třeba, pokud používáte Ansible. Ansible je tool, který manažujete konfigurace, čili napíšete si v podstatě taková pravidla, která má cílový systém splňovat a pak pustíte ten tool Ansible, on se připojí třeba nějakou virtuálku nebo jejich sadu a provede tam ty příkazy tak, jak je píšete tady. No a používá proto právě YAML. Vždycky, když máte nějakou optimalizaci typu, že nemusíte obalovat řetězce uvozovkami a podobně, tak to funguje jenom do jisté míry. No a tady ta jistá míra je, dokud nepoužijete to, co je oddělovač klíče a hodnoty v tom řetězci, který chcete někam přiřadit. Takže jedna z nejčastějších chyb v YAMLu, kromě špatné indentace, špatné odsazení, tak je používání speciálních znaků v řetězcích, které nejsou v uvozovkách. Čili třeba tady, že YAML se používá třeba, když máte staticky generované webové stránky, třeba na GitHub Pages, nevím, jestli používáte, ale že GitHub Projekt, to musí udělat dokumentaci v GitHub Pages a tam se používá nástroj Jekyll. Ten nástroj Jekyll má pro každou stránku hlavičku, to je taky v YAMLu, no a v té hlavičce máte třeba název nějakého blogpostu nebo něco podobného, čas od času se tam vyskytne dvojtečka, no a ta vám právě rozbije ten YAML v té hlavičce, protože to samozřejmě není validní znak v případě, že používáte dvojtečku pro oddělení klíče a hodnoty. Takže tak, v takovém případě je potřeba ten řetězec změnit na literál, který je v uvozovkách. Buď to dvojitých nebo jednoduchých, ale každopádně v uvozovkách. Tak, no a jak se s YAMLem pracuje? Tak stejně v podstatě jako s těmi jinými formáty, čili zase máte knihovny. Celé tohle je vlastně o tom, abyste se nesnažili tyhle ty formáty, i když vypadají jednoduše, parsovat vlastně nějakým svým skriptem. Vždycky se to najděte tu knihovnu, protože i když to vypadá jednoduše, tak pak se najde někdo, kdo použije ty advancovanější vlastnosti toho jazyka a celé se vám to rozbije. Tady v tom případě jsme zase v Javě, no a vidíte, že vlastně ten vzorový příklad se dá úplně jednoduše načíst a třeba vypsat to jistý v tomhle případě. Tak, no ale zatím vlastně to, co jsme viděli z YAMLu, tak pořád ještě odpovídalo tomu, co jsme viděli předtím v tomu a co už známe třeba z JSONu. Ale teďka se ještě podíváme na některé takové odvážnější featurey z YAMLu a jedna je, že jako klíč můžete v té dvojici hodnota použít i nějakou složenou věc. Nemusí to být jenom řetězec. Čili tady v tomhle YAMLu tyhle složené klíče poznáte symbolem otazník. No a tady to říká, že vlastně klíčem téhle z té dvojice klíč hodnota je pole, které má tyhle dvě položky a hodnotou téhle z té dvojice je tady nějaké datum. Čili to nás to může být použito třeba na to, že řeknete, že nějaký jeden a druhý tým spolu hráli naposled v a hodnotou je to datum, nebo tam bude seznam dat a podobně. Takže otazník znamená složený komplexní klíč v YAMLu. Tak, no a to byste v syntaxe bylo skoro všechno, ještě uvidíme jeden detail za chvíli, ale předtím si ještě musíme říct, že vlastně YAML
interpretuje datové typy, pro které zase má, a má podporu. Totiž zatím jsme viděli YAML soubor jako v podstatě no, text, čili jeden dlouhý řetězec. No a ty knihovny, které s YAMLem pracují, tak se na ten text podívají a nějakým způsobem odvozují ty datové typy těch jednotlivých hodnot, které v tom textu naleznou. No a ten způsob, jakým to dělají, je, že nějakým zase no, pomocí regulárních výrazů zkrátka odvodí, jakého třeba datového typu ta daná hodnota je a ten datový typ k tomu přiřadí takzvaným tagem. Ten tag není něco, co byste viděli v tom textu nebo potom viděli třeba v implementaci ve vaší knihovně, ale je to něco, co ta knihovna používá. Zkrátka k té hodnotě přiřadí tag, ten tag je ve formátu URI, no a ten tag vlastně říká, jak se má ten daný text interpretovat. No a tyhle ty sady těch regulárních výrazů, které mečují ty datové typy a ty tagy, které z toho takhle lezou, tak jsou různě veliké a různě složité a nazývají se schémata. Takže schéma ve světě YAMLu je vlastně seznam typů, které je schopen parser z toho YAMLu rozpoznat. No a ty schémata jsou tři takových, nebo jsou tři základní a potom si se můžete definovat i vlastní, ale to se úplně moc neděje. Takže to úplně nejzákladnější je takzvané fail-safe schéma. No a to rozeznává jenom objekt, čili map, sekvenci, a, čili pole a řetězec a nic víc. Tohle z toho musí umět každý YAML parser. Tohle musí umět každý YAML parser. Pak je něco, čemu se říká JSON schéma. Ale pozor, tady tohle JSON schéma v YAMLu nemá nic společného s jazykem JSON schéma pro popis schémat ve datovém formátu JSON. To JSON schéma tady je typem YAML schématu, no a obsahuje tyhle další čtyři tagy. Vlastně null, a jo, tenhle je vždycky tag a pod tím je regulární výraz, který když namečuje nějakou hodnotu, tak se jí přiřadí ten daný tag. No a když to namečuje null, tak je to null, true, false je boolean, tady tohle jsou celá čísla a tady tohle jsou desetinná čísla. To jsou přesně ty datové typy, které jsou ve specifikaci JSON datového formátu a nejsou podchyceny tady tím objektem, polem a řetězcem. Takže tohle to vlastně popisuje tu podmnožinu YAMLu, která odpovídá JSONu. Ale pořád to není to, co běžný YAML parser všechno umí. Ten umí ještě tak něco víc, čemu se říká core schéma. No a to core schéma tady právě odpovídá na ty otázky, kde se berou třeba v JSONech boolovské hodnoty, které jsou uppercase nebo začínají velkým písmenem a podobně. No to je tím, že ve skutečnosti třeba tomu JSON, ale je to YAML, protože to core schéma je rozšíření toho JSON schéma, které navíc umí tady null hodnoty malé, velké, nebo s velkým prvním písmenem, všechna velká. Navíc tady je symbol tilda, takže symbol tilda v YAMLu je taky null hodnota. Komentář vícřádkový taky null hodnota. No a tady máte všechny ty boolovské výrazy, které začínají velkým písmenem, jsou uppercase a podobně. To taky v YAMLu všechno je boolovská hodnota. Pak tady jsou podpora pro osmičková, šestnáctková čísla a tady tyhle ty nekonečná a not a number, které jsme viděli už podporované i v tomhle. No a tomuhle se tomu se říká core schéma a to je to, co tedy běžný YAML procesor podporuje. No a teď ještě ta poslední věc, o které jsme nemluvili a v YAMLu existuje, a to jsou kotvy a aliasy. Když se vám stane, že by se vám ve vašich datech často opakovala nějaká sekvence, tak v YAMLu na to můžete tu sekvenci pojmenovat, to je ta kotva, čili když dáte ampersand a nějaký název, tak potom zbytek té hodnoty je pojmenovaný tímhle s tím názvem. No a když to máte pojmenováno, tak ve zbytku toho YAMLu tohle to můžete znovu použít pomocí odkazu, což je hvězdička a název toho, co bylo pojmenováno. Takže tady máme nějaké souřadnice nějakého středu. A my si je pojmenujeme origin. No a potom, když máme nějaké další geometrické útvary, tak my si ten střed nebudeme definovat znova jako x73 a y129, ale přepoužijeme tu pojmenovanou hodnotu. A bude to po načtení stejné, jako kdyby tam tato hodnota byla. Takže když tohle načteme,
tak opravdu tyhle, třeba tady, že budeme mít, že start je taky 73 a 129, což bylo definováno tady, tady je to jenom přepoužito, zrovna tak tady. Tak, že to jsou aliasy a kotvy. Tady ještě důležité říct, že při načítání, ale i ukládání toho YAML souboru procesor funguje v několika řekněme, nebo jako sekvence kroků. Na úplně levé straně jsou ty datové struktury v daném programovacím jazyce a na úplně pravé straně je ten text, který potom obsahuje ten YAML na disku nebo když ho pošlete po síti. No a tady vidíme ty jednotlivé kroky a ty konstrukce, které se v tom daném kroce vlastně v tom YAMLu řeší. Takže z té datové struktury, což jsou ty nativní datové typy, tak se vytvoří grafová reprezentace, kde jsou pořád ještě tagy, což jsou ty vlastně typy těch hodnot. Z té grafové reprezentace se potom vytvoří serializace, ve které se řeší právě ty kotvy a aliasy, poradní klíčů, no a teprve z toho se vlastně tvoří prezentace, což je ten samotný text. No a zpátky se jde přes ty stejné typy reprezentace. Dobře, kdo se YAML používá? Takže už jsme zmiňovali Ansible, což je tedy vlastně systém na management konfigurací. A pokud jste dělali z Docker Compose, nebo z Docker Compose, tak ta jeho konfigurace taky YAML. Zase tady vidíme třeba ten traffic, což je zase ta HTTP proxy. Tu jsme viděli už u Tomlu. Je celkem běžné, že to, co podporuje, nebo občas se stává, že zkrátka jeden nástroj je konfigurovatelný jak Tomlem, tak YAMLem. K tomu tady mám ještě jednu takovou, nebo no to uvidíte za chvilku. Ale co jsem chtěl říct, je, že i tohle 104 další konfigurační formáty navíc, kromě JSON, XML a ADF, pořád ještě nejsou úplný výčet toho, na co můžete narazit. Vybral jsem ještě další tři, které tady už nebudu ukazovat, jenom zmíním, že existují. Jsou to všechno variace na TOML, Inifile nebo JSON nebo YAML, které zkrátka vždycky si vyberou nějakou skupinu problémů, která s tím datovým formátem existuje a zkusí to napravit svým proprietárním způsobem. Takže potom potřebujete zase novou sadu knihoven a uzavřít se do ještě menšího světa toho daného formátu, abyste zkrátka mohli ten formát použít. Takže co stojí za to se podívat, je třeba tady JSON 5. Není to nic jako světoborného, je to malé rozšíření JSONu o takové ty nejběžnější problémky, které s JSONem jsou, zejména když ho čte nebo zapisuje člověk. Strict YAML zase vybrali vlastně podmnožinu YAMLu, která se nejvíc používá podle názoru těch autorů a použili nějaké optimalizace, aby vytvořili rychlejší parser. No vzhledem k tomu, na jak velké soubory se YAML typicky používá, tak je otázka, jak moc stojí za to se zabývat rychlostí parseru, ale tak to je jiné téma. A to, co vám ještě chtěl ukázat, tady třeba je zase další nástroj pro konfiguraci něčeho v cloudu, čeho přesně, to je celkem jedno, ale můžete si všimnout, že z roku 2016 tam mají issue, že chtějí přestat používat TOML a chtějí začít používat YAML, protože tady mají prostě seznam argumentů, proč vlastně TOML přestává vyhovovat a YAML je mnohem lepší. No a potom, když se podíváte o 4 roky později, tak vlastně to dopadlo tak, že přidali podporu pro YAML, zůstal tam i TOML. Když někdo se pokoušel ten YAML použít, tak se mu zase nelíbila nějaká jiná sada věcí a měl se své argumenty pro to, proč vlastně tam zpátky dá ten TOML. Takže po 4 letech se vrátili k tomu, že TOML už nebude deprecated, ale se začne používat. No, čili takovéhle jaksi vývojářské hádky o tom, který z těch formátů je lepší a horší, a vypadají všechny takhle. Prostě je skupina těch, co budou prosazovat jeden formát, skupina těch, co budou prosazovat jiný formát a ve skutečnosti je to celkem jedno. Ale je potřeba vědět o tom, že aspoň ty formáty existují a existují pro ně i knihovny, které vždycky můžete použít a nemusí vás za stolik zajímat, co přesně za formát to je. Tak a to je z dnešní přednášky všechno. Jsou nějaké dotazy? Pokud ne, ano, bylo to dneska rychlý.
A na cvičení si můžete vyzkoušet potom práci s těma jednotlivýma formátama ve vašem oblíbeném programovacím jazyce. A taky samozřejmě můžete přijít konzultovat domácí úkol, pokud tam budete už vědět, že máte třeba nějaké problémy a podobně.